Pane Rado, po druhé v sezóně jste udolali Liberec. Jak jste spokojen s výsledkem, respektive s výkonem svého týmu? Tak samozřejmě prvních pět minut to nebylo optimální, ale pak jsme se dostali do hry a myslím, že jsme v prvním poločase byli lepší, že jsme líp kombinovali a dostali jsme se do vedení, myslím si, krásnou přihrávkou Vojvoviče, kdy Manšrant to proměnil. A já jsem radši upozornil, že to bude ještě hodně těžký o poločase, aby jsme nezačali bránit, protože tím pádem jsme se připravili a trošku se to splnilo, že protože v druhém poločase začátek jsme měli horší. Liberec na nás vlístnul, hrál jednoduchou hru na kopávaný míče, má dva vysoký útočníky a my jsme prakticky do nějaký velký šance jsme nepustili, vyložený, měli optický tlak a pak zbytečná penalta, kterou uděláme v tomhletom stavu, ale vyplynulo to i z toho, že jsme ten druhý poločas začátek nebyl z naší strany tak optimálně, ale naštěstí jsme brzo vyrovnali ze standardní situace, kdy byla dobrá kopla, standardka Vojta Kubista na zadní tyč, jsme se dostali do vedení, pak tam měli nějaký závady, ale my jsme tady měli před koncem Jovovičem 100% šanci, kdybychom ji proměnili, tak by to bylo klidnější, ale myslím si, že ty derby vždycky bývají až do konce napnutý a já si myslím, že na tomhle terénu a v tomhle počasí, že to fotbal nebyl špatný a že diváci viděli slušnou kopanu. Zmínil jste Jovoviče, několikrát hrál po měsíci, jak se vám zamlouval jeho výkon? Tak myslím si, že odvedl hodně dobrý výkon, ale on už v tréninku teďka poslední dobou bylo vidět, že je na tom dobře, jak fyzicky, tak i herně a myslím si, že který ty přihrávky, které dával v prvním poločase hlavně, byly hodně nebezpečný, ale bohužel jsme to nezúčitkovali. Ale já nechci vyzvědovat Jovoviče, myslím si, že jsme odvedli týmový výkon bojovný. Jediný, co mě mrzí, tohle hřiště prostě. Ty naši travaři udělali maximum, ale pro fotbal je to škoda. Jste byl poměrně dost rozlícený po té penaltě. Tuším správně, že to nebylo ani tak kvůli tomu zákroku, ale kvůli tomu, co jemu předcházelo? Ne, bylo to samozřejmě, co předcházelo, ale golman tohle tu situaci, pokud si není jistý, musí nakopnout do autu. To je zbytečná branka, kterou jsme dostali, ale jediný štěstí pro nás bylo, že jsme hned takhle brzo vyrovnali. Kdyby to bylo možná delší čas 1-1, tak by to bylo složitější. A teď to nejdůležitější, jsou v Jablonci nějaké prémie za dvě vítězství nad Libercem v jedné sezóně? To ne, my nejsme takový, že bychom měli, asi myslím, že jsme předvedli týmový. Já něco do kasy dám jako ze svýho, protože já mám jediný cíl a to je vždycky porazit pana Karla. Protože to, co že jednou poctil tím, že mě potkal, podával mi ruku a říká, oni vás ještě nevyhodili, tak to je pro mě motivace, že potřebuju prezidenta Liberce pořád porážet.